Nerfují damage. Let's go. Je čas. Bye bye asasini. Teď už se určitě dostanu do dia. Ejo, vítám tě u dalšího videa. Dneska si pokecáme o durability patchu, který přišel a jak to feeluju já jako ADCčko. Určitě víš, o co vlastně jde, jelikož to je obrovská novinka, každý o tom mluvil a tak dále. A já jako hráč ADCčka jsem to těžce analyzoval a zkoumal, abych ti to zhodnotil. Jmenuji se Hirtík a jsem tu, abych se vás na něco zeptal. Nemá ADC nárok na život v harmonii? Ne, říká bipolární kluk s kosou v lese. Ne, říká pirát na topu. Ne, říká Altair na midu. Odmítl jsem tyhle odpovědi. Místo toho jsem založil něco jiného. Zvolil jsem si nemožné. Vybral jsem si... Patch 12.10. Místo, kde se ADC nebojí odejít z fontány. Kde by nebyl svázán tankama, který ho instastannou a zabijou. Kde by velké nebyly omezený malými. A potom tvář. Patch 12.10 se může stát vaším patchem. Let's go, timo. No, tak snad se vám tady líbila moje Bioshock reference, jsem teďka dohrál Bioshock. Ne, je to opravdu dar od boha, který jsme se normálně společně vymodlili. Ne, je to opravdu úžasný. Za celou mojí LoLko kariéru jsem nebyl kdy šťastnější. Co vlastně Riot chtěl udělat, tak to, aby fighty nebyly tak krátký. Aby to nebylo jenom o tom, kdo prvního koho one-shotne. Rozřídili to tak, že každému čempovi dali životy, armory, resisty a další hromadu věcí, o kterých určitě víš. No a je to teda fajn? Budete kasif od Assassinů, který mě zničí na dva spely ze 0,01 sekund? Ano i ne. A co tím vlastně myslím je, že samozřejmě pokud na tebe hodí full combo něco jako takový, ale co by se ti teďka už nemělo stát, takže ti one-shotne Qiyana, co má First Strike, Goldrinker s Tearou a 37 farmy v 13. minutě. Where's my damage? Riot! Teď je tady ještě ta otázka. Měl by být Assassini tak moc vynerfovaný, že by byl kompletně useless? Zasloužilo by si to? Asi ano. Byl tak těžce OP? Ne. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, já vím, co se teďka asi myslíš, že o čem to kurva teďka mluvíš, sám seš ADCčko. Ty si jako nemyslíš, že jsou Assassini nejvíc broken? Hele, vidím to takhle. Assassini jako klása sami o sobě nejsou broken. Ale je to neskutečně toxic hrát proti ním. Protože teoreticky, co by měli udělat, takže budou muset udělat úplně nějaký crazy combo, hitnout všechny ability, zjebnout tě, potom při nejlepším i zdrhnout. Jenomže to se v poslední době moc nedělalo. Spíš to vypadalo tak, že Kane prostě přišel jenom ze zdi, dal ti Včko, Kvčko a byl si instantně mrtvý a nemohl se s tím nic dělat. A to je na tom extrémně toxic. Nehledě na to, že byla i chvíle, kdy Assassini vlastně stavěli Bruiser itemy, jako třeba ten Goldrinker a Death Dance a další takový. A co se pak vlastně stávalo, jelikož všechno mělo takový hrozný damage, že oni měli damage na dvakrát, plus byly tanky jak svině, takže pak bez problémů ještě třeba zdrhli, anebo pokud si byl víceméně nafíděný, tak si s tím nemohl nic dělat. Další problém u těch Assassinů jsem viděl, že jako ADC po jakýkoliv squish champ, tak je jedno, jestli seš 1-0, 5-0 nebo 0-4, one-shot není tak jako tak. A je přesto, že ten Assassin může být třeba 1-4. Jako nepochopte mě špatně, jo? Pokud ten Assassin to opravdu zahraje pěkně a obehraje mě, tak rozhodně bych měl jako tam zemřít. Ale pokud to je jenom, že Rengar na mě skočí a zmášené kvéčko a ti kvůli tomu jsem už dávno mrtvej, jenom kvůli tomu, že to je Assassin, tak to mi nepřijde úplně jako fajn. A
nehledě na to, že oni jsou postavení jenom k tomu, aby zabili toho jednoho člověka a pak je neměli co dělat. Takže ti dám teďka takovou lehkou otázku. Představ si, že máš Clash a děláš draft, tak co budeš chtít mít na midu? Budeš chtít mít Veigara, který má prostě Everfrost a Klec a ultimátku, která všechny one-shotne, nebo budeš chtít mít Zeda, který bude one-shotovat tamto jedno ADCčko. A pokud se nenafídí, tak budeš zbytečně trpět. Takže na závěr, jak bych chtěl shrnout, tak ADCčko teďka má mnohem větší vliv na hru. Nezabije tě 0-4 Talon, jenom kvůli tomu, že je Assassin a je v jungle. Teďka nebudeš muset úplně hrát takovou hororovku, ale pořád budeš dostávat one-shot, pokud se ten Assassin nafídí, nebo kdokoliv. Tomu se úplně nevyhneš. A tak to má být. Riot, ten lepeč se ti opravdu poved. A toho bude všechno pro tohle video. Díky moc, že ses koukal. A uvidíme se zase příště. Budu se na tebe těšit. Peace.